dneška budeme balit vajíčka. A čím? Cibulový slupce. Ano, cibulový slupce. Tak nám ještě přidáš trošku cibulový slupky? Jo. Jo? No dávej, ještě. Tak, tak se to snažíme trošku lupat. To je ono. Krásně. No dávej ještě slupky. Tady, do zadního. Tak, a teď dáme vajíčka. Jo? Jo, opatrně. No, přesně, opatrně. Tak, teď je dám co nejblíž a vem. A opravdu takhle, šup, a dej ho tam. Tak, ty jo. Bude nám to vařit? Jsme si to nevypli. Tak, už nám to nebude vařit. A dáváme vajíčka. A se překlady někomu špadly. To by se rozbilo, to vajíčko. Toto děláme pomalinku. Tak, ještě takhle přidáme. Mám potřebovat hodně. A co ještě tady? No, taky dáme. Tak, já myslím, také stačí. Tady ještě jednou přidáme teda. A ještě jedno. Tak, a teď tady do toho většího hrnce. Nezbylo. Tak, no nezbylo. Tady máme další. Podívej, kolik jich tady máme. Budeme barvit 40 velikonočních vajíček. Ještě nějaký jiný? No, tak dávej. No tohle jsou taky světlejší. To je dobře. Máme cibulový. Ano, přidej. Přidej cibulku. To je ono. Cibulku i vajíčka. No cibulku, cibulovou šlupku, ale... Tak a teď tam přidáš takhle ty šlupky a budeme dávat další vajíčka, jo? My na to dáme další. Teď to zakryjeme těma šlupkama. Tak, stačí. A přidáme další vajíčka. Tady jo, no tam je jedno, vem ho. Už nám nekřupne, myslím, že už tam není žádný. Mám dát tam nejde. Tak, otevři si další krabičku. Dávej. Už jdu. Dokonec, jestli to blíž, co nejblíž. Ti může vyklouznout z ruky. Tak pro jistotu. Žádný chvátání. Máme spoustu času. To všechny. Tak tam dáme zbytek. Tady ty cibulové šlupky. Máme ještě jeden cibulový. Máme, ale to... Udělal tohle. Tu cibuli, to nám babička. Vždycky, když něco jde dělat z cibule, tak nám hezky voloupe a schová. Skvělý. Tak, přidáme sem ještě. Další přidáme. Ještě tam trošku přidáme. Ještě? Tak, stačí. Necháme si ještě na ten druhý. Tak, dáme vajíčka. Potřebujeme poslední plato. No, to by teda bylo na dělení. Dej si to co nejblíž. Můžeš dávat. Tak, tak dá to bude. Tak, už vám můžeš vysvětlat. Myslíš, že nám bude stačit 40 vajíček? No. A myslím, že ani ne, ale uvidíme. Jak si to dělá takhle, víš? No, opatrně. Ještě tam, ještě poslední jedno. Ještě poslední. Tak, teď nalijem vodu, to naliju já a dáme vařit. Tak, to jsou naše ozdobičky na vajíčka. Vejď, Natálko? Jo.
No a teď to musíme takhle jako roztrhnout, aby jsme měli vždycky jen to jedno. Tak to teď uděláme a pak dáme na ty vajíčka, jo? Zkus to taky, jestli se ti to povede. A opatrně v malých kouskách. Ale jde to, ukáž. Ty co dělala? Aha, to už to trháš do toho. Tak počkej, tak já to ukážu. To nevadí, co z druhé strany? To se skryje. No, tím jak se to přicucne k tomu vajíčku. Ať z druhé strany to zkus. Tak to ustříhni. To můžeš i nůžkama ustříhnout. Pojď, vem si malinký. A hezky do roviny to ustříhni, jo? No, a je to perfektní. Tak, než budeme mít vařící vodu, tak my ještě uděláme tady ty samolepky, co nám lepěj. Nalepíme na nějaký hezký vajíčko, jo, Natálko? Zkusíš to? Nebo mám první já? Co? Jak chceš? Tak si to vezmi. A já vyberu nějaký vajíčko, co by ušlo. Vyšlo. Okay, to je trošku křuklý, tak tohle ještě. Tak, jak to mám vzít? Tohle koučky. Tak, koukejte se. To bude hezký, ale na to vajíčko. Jo, vidíš to, to je krásný. Na tyhle vajíčka se takovýhle věci hodí. To bude vypadat takový hezký. A zkusíme tam dát. Na druhou stranu ještě jedno, třeba tato. Jestli se mi to povede vzít. No, je to tady. Jo. Tady. Jestli to přemáčkne. No, máme tam. Tady bych ještě něco dal menšího. Tady dáme ještě mezi ně. Tak, teď bych tam dala tohle, ale nevím, jestli to je jako celý. Bych tam asi co bych to nedávala. Bych to takhle ustříhala. To nemám celý, koukej. Mám jenom takový páteček. A dám třeba tady takhle. On se mi zachytil, já jsem chtěla teda vejš. Ale zachytil se mi, tak to už tam musím dát. Tak, teď ještě tam dám. Škoda, mohl být vejš, bylo by to hezčí. Ale nevadí. Teď je to jenom vajíčko. A stejně se sní. Či jo, Natálko? Jo. A ty samolepky? No, tak to je... Už se to tam vyčučulo. Tak, pojď. Dobrý, ne, vajíčko? Jo. Hezký? Jo. Vidíš ho tam? Jo, můžu to taky kusit. No jasný, taky. Můžu ty takový hezky. Tak, jedno vajíčko máme. Můžeš jít na další teď. Vem si nějaký, který je fakt hezký a není křupnutý. To je kousek ty šlupky ještě od cibule. Tak si vám jiný. Hele, třeba ukáž? Jo, to je krásný. Nesmí ti spadnout, aby nekřuplo. A počkej, my to vymyslíme. Ono se ti bude hýbat, to vajíčko. Nějaký dovol, že jo? Někoučky. Tak, to je lepší, nemusíš držet to vajíčko, teď to tam hezky uděláš sobě. A voda se nám hřeje, to je krásný, no skvělý. Vidíš? Tak se koukejte, teď to zpustíme. Tak, vypneme vodu, už nám bubla. Já to mě koučky, no, a máš to a musíš to tam mít nalepit. To nevadí, tak to ustříhni a dej si jen ten kousek. To vůbec tam. Když to ustříhneš, nikdo to neuvidí. No, nalep si to tady na sebe, hele. Jop. Ty fuj, to ne. A to je taky pěkný takhle, no. Můžeš si to dát i takhle sem, kamkoliv. Krásný vajíčko. Ty jo, ještě z druhé strany dáš něco? Jo? Jo. Ne, tyhle ne, ty budeme teď dávat do té vody.
To právě ne. Teď ještě můžeš ty samolepky. No, musíš to opatrně vzít. Je, krásný, já to vidím, super. Ještě něco tam dáš? Jo. Tak dej ještě. Jo, ta je velká, no, vejde se ti tam ještě. Jo, tady máš krásný místečko. No, musíš opatrně, tak pomalinko, to je ono. Nikam nechvátáme. Autobus ti neujede. No teda krásný. Tak tyhle vajíčka asi dostane kdo, Natálko? Ne, to dávají kluci, to dáváš klukům. Tak přece táta a Olíček. Ty dáš tátovi a já to moje dám Olíčku. Ježiš, to nám tam zase padá ve špajzu. Jo, dobře. Tak jo. A jdeme už dávat tam ty? Jo? Tady ty hlavy? Jo! Jo! Tak, vezmeme. Já si vyberu nějaké hezky. Tady ty králičky. Hezky, kresky. Máme dost malý vajíčka, takže to je... To si moc nestříčí. Ukaž, ukaž. No, uvidíme. Tak, ty to vemeš na tu lžičku, koukáš, Natálko, máš na lžičku, na 3 sekundy to položíš. Tak, pojďme se dovnitř. Dívej. No, jak se nám to zcuclo. Ne, to musíš koukat tímhle. Podívej, jak se to zcuclo. Je, hotovo, viď? Máš to tam? Jo. No, tak, dáme to sem. Můžu teď já na to. No, to je krásný, podívej, no jasný můžeš. To se nám povedlo. Mamu, koukejte, to je krásný. Je, to se mi líbí. Tak, ano, vem si. No, takhle to tam dáš dovnitř. Je zelí. No to je vajíčko, to už je uvařený, jak jsme včera vařili přece. Už je i obarvený, těch šlupek od cibule. Tak, takhle to máš, ano. Vem si to na tu lžičku. No, drž si to sama. Tak. A teď to tam ponoř. A no normálně to vem tady za lžičku. Ano, a teď to tam normálně dej. Pojď. Tak normálně. A pomalinku to dáš dolů s tou lžičkou. Pojď, můžeš. Neboj se. Neboj a dej to dolů. Pojď, pojď, pojď. To tě nespálí. Tak, to je ono. Tak, pust. Hele, podívej se, jak to zcucne. Jú, krás. A můžeš to vyndat. No, takhle to nabereš s tou lžičkou, hele. Tak, trošku vypustíme vodičku z lžičky. Ne, vem si to. A dej to na tu čerku. Tak, můžeš. Skvěle. Jo, ty jsi udělala zajíčí baletku. To je krásná zajíčí baletka. Jo, jo, dávej, jaký chceš. To máš zase nějaký zajíčkový, viď? No a pak tam máme i tyhle hezky červený. Hele, a tyhle jsou taky krásné. Tyhle, ty, to je klasika naše, ale ty jsou taky moc hezký. Ale tady tyhle ty jsou taky moc hezký, ty jsme koupili jinde. Tak, to ne, pak bude vařící. Teď je studená. Teď můžeš. Musíš jenom vždycky na ten konec. Tak. No, a už ho tam můžeš dát. Ty jo, to máme krásně hned. A můžeš ho vyndat. To je hned hotový. Tak, a teď jenom podívej. Takhle musíš, no, vem ho pořádně. A tady jenom trošičku tu vodu upustíme, tam tady neteče. Dobrý. Držíš? Tak drž. Drž. Skvělý. A můžeš takhle pokračovat dál, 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 dál. Který se vezmeš další? No? To nevadí, i když bude trošku prasknutý. Tím to schováme. Tady
tady tohle, to, když na to dáš, tak to schováme, to prasknutý, teď prasknutý vajíčko nevadí, hezky. Jaký měla te... Co? Měla takhle ruče. Tohle jsem měla. Tak to. Je, tam je malinký kuřátko vevnitř v tom košíku. Viděla jsi ho? Tak se kouká. Jaký velký? Ne, ukáž. Tady to kuřát, no, musíš ho dát víc doprostřed. Tak, ukáž. Tohle mi přijde takový hrozně široký, ale ono se to asi střucne. Uvidíme. Pojď. Pojď do toho a uvidíme, co z toho vznikne. Máme malý vajíčka, no. Hm? Vidíš? A tyhle jdou hůř, vidíš to? To teda vůbec nejde. Já se nám to cuclo, divně. No vidíš, a proto jsem říkala, že jich budeme potřebovat hodně, protože se některý zcucnou špatně. Nevadí, to odstříhneme a dáme tam nový. Jo, to se nic nestalo. No, i když kdyby to bylo takhle jenom půlka, tak by to taky vypadalo pěkně to vajíčko. No, ale tady je to taky ošklivý, tak to odstříhneme a uděláme nový.